Další čtvrtek, další Express a s ním příval nových dopravních aktualit. Jdeme na to. Dopravní podnik hlavního města Prahy objednal dalších 50 autobusů Iveco Urbanway Hybrid 18M. Jedná se o využití opce z dřívější soutěže. V Praze by se jich mělo objevit 30 do konce června a dalších 20 během září. Podle smlouvy může dopravce těchto autobusů objednat celkem až 140. Dále dopravní podnik pořídil celkem 18 elektrobusů SOR ENS 12 s elektrickou výzbrojí od Škody Electric. Tyto vozy mají do Prahy dorazit do konce října příštího roku. Rámcová smlouva počítá s odběrem až stovky těchto elektrobusů. V závěru se ještě zmíníme o problematických modelech Iveco Streetway. Přes veškeré peripetie totiž dopravní podnik minulý týden podepsal další dílčí kontrakt na nákup 17 těchto vozů standardní délky. Tím vyčerpá celou rámcovou smlouvu na odběr až 100 těchto vozů. Klobových vozidel zůstává v Praze i nadále jen 41 ze 143 možných. Praha aktuálně dokončuje prodloužení tramvajové trati na Pankráci ze současné polohy před křižovatkou s ulicí Hvězdova až ke vstupům do stanice metra a do obchodního centra. Úpravě dochází v souvislosti s plánovanou uzavírkou stanice metra, která má začít 6. ledna a během níž budou tramvaje sloužit jako náhradní doprava směrem do centra. V podzemí mezi tím proběhne kompletní rekonstrukce stanice a připraví se její napojení na budovanou trasu nové linky D. Další novinkou posledních dní je stavební povolení pro chystanou trať na Strahov. O jeho získání informoval na svém Facebooku pražský náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib. Město nyní uspořádá soutěž na zhotovitele projektu, samotná stavba by se pak měla dokončit v roce 2027. V zastávce Stadion Strahov vznikne nový přestupní terminál. Po dokončení tratě navíc bude možné zrušit vytíženou linku 143 spojující Strahov a Dejvice. Společnost European Sleeper začala testovat nasazování jídelního vozu na svém nočním vlaku mezi Prahou a Bruselem. V nabídce nočního vlaku jsou večeře a snídaně, například příchodové večerní menu vyjde na 32 euro. Tento dopravce zároveň začal nabízet jízdenky na neomezené cestování ve svých vlacích. Ty se mají vyplatit již od druhé jízdy. Za měsíční jízdenku zaplatíte 149 euro a za roční necelých 800. Dále se podíváme na autovlak mezi Prahou a Košicemi, který kvůli přesunu terminálu na nakládání vozidel přestane od nového jízdního řádu nabízet právě službu převozu osobních automobilů. Dle dopravce má toto omezení trvat půl roku. Na trati z Českých Budějovic do Nového Údolí bude spuštěn pilotní provoz výstražného systému. Stane se tak díky dohodě dopravců GV Train Regio a České dráhy. Nová zařízení pracují na principu radiových vln, díky kterým se vlaky navzájem uvidí a upozorní své strojvedoucí na možné nebezpečí. Pro zlepšení přesnosti pracují i s technologií GPS. Na rozdíl od zabezpečovacích systémů jako ETCS, tento systém nezasahuje do ovládání vlaku. Instalace technologie do jednoho vozu vyjde na pouhých 75 000 korun. Dopravní podnik Bratislava vypsal tender na nákup až 60 nových obousměrných tramvají. Hledaná vozidla mohou být dlouhá i 49 metrů. Po vzoru tříčlánkových trolejbusů je označuje jako mega električky. Tyto tramvaje mají pomoct především na tratích, které se už dnes kvůli krátkým intervalům blíží své maximální kapacitě. Zároveň bratislavský magistrát začal připravovat 3,5-kilometrové prodloužení tramvajové trati z Ružinova na letiště, kam dnes jezdí pouze autobusy. Obří zakázka na 69 nových vlaků metra D nabírá zpoždění. Původní červnový termín pro podání žádostí o kvalifikaci pro uchazeče byl několikrát posunut, naposledy až na 18. prosinec. Součástí zakázky je mimo jiné i automatizace linky C či část vybavení pro zabezpečení a řízení provozu. V této fázi musí zájemci prokázat profesní způsobilost a ekonomickou i technickou kvalifikaci. Následně dopravní podnik uspořádá soutěžní dialogy, z nichž vzejdou finální podmínky soutěže. Projekt poptávkové autobusové dopravy Pidhalo si získal během prvních třech měsíců svého fungování více než 1100 zákazníků. Služba, která je každý všední den večer k dispozici cestujícím na Českobrodsku, tak dokázala nahradit chybějící nabídku pravidelných spojů v oblasti v tomto období.
O víkendu mikrobusy v provozu nejsou, což by možná nebylo od věci změnit, vzhledem k tomu, že výrazně vyšší zájem o přepravu mají cestující během pátku, tedy před volným dnem. České dráhy nasadí v průběhu příštích let na tratě ve středních Čechách další zánovní vozidla. Půjde o celkem 34 motorových vozů řady 841 z dílen švýcarského Stadleru, známých jako Regio Spider. Tyto vlaky dopravce v poslední době masivně kupuje zejména z Německa a u nás pak procházejí více či méně rozsáhlými úpravami. Vlaky zamíří na 10 různých středočeských lokálek, nikoli však na pražský Semmering a v hlavním městě tak budou 810 jezdit zřejmě až do skonání světa. Nejžavější novinkou posledních dní je havárie vodovodu v oblasti stanice metra Budějovická. Veškerý provoz autobusů na křižovatce ulic Budějovická, Olbrachtova a Vyskočilová, kde to nyní vypadá jak po výbuchu, je přerušen, kvůli čemuž musely být upraveny trasy hned 18 autobusových linek. Omezení by mělo trvat do soboty. Trochu ve stínu této mimořádnosti pak začala výluka tratě mezi náměstím Míru a Čechovým náměstím. Místo tramvají vyjely náhradní autobusové linky X22 a X97. Tato výluka potrvá do 23. listopadu. A to už je z dnešního Expressu vše. Jak jste ale určitě poznali podle té spousty sněhu, kterou v pondělí na bílém koni přivezl svatý Martin, blíží se nám Vánoce. A pokud scháníte ideální vánoční dárek, určitě vám můžeme doporučit náš dopravní kalendář, který na příští rok opět ve spolupráci se Sdružením dopraváků připravujeme. Více informací naleznete v popisku videa. A já se budu těšit zase někdy příště.